Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas. Dneska si něco řekneme o novince od značky Umarex. Je to model zbraně Iconix. Jedná se o jeden ze základních modelů PCP vzduchovek. Myslím si, že je to jedna z nejlevnějších zbraní vůbec na trhu. Porovnávám ji se zbraněma od značky SPA a nebo taky Gammo Arrow, která je jedna z nejprodávanějších PCP vzduchovek u nás na e-shopu. Je to, jak jsem ji říkal, modelové označení Iconix. Prodáváme jich v ráži 4,5 a 5,5. Základní cena je kolem 4,5 tisíc. Ona ta cena se může měnit podle aktuálních akcí, anebo taky může výrobce zdražit tu zbraň, anebo taky slevnit, ale to se v dnešní době moc neděje. Takže vždycky budu říkat jenom orientačně, kde nebo jak se ta cenová hladina u každého produktu pohybuje. Jedná se o velice lehkou zbraň, to můžu říct hned na první dotek, protože váha této zbraně je kolem 2,1 kg. Délka je lehce přes 1 metr a délka hlavně je 510 mm. Vlastně zbraň je vybavena klasickou 12 drážkovanou, nebo hlavní s 12 drážkami. Je vybavena kartuší o objemu 100 kubických centimetrů, což zase není to moc, když to porovnáme s jinýma PCP vzduchovkama, ale jako základ to úplně stačí. Výkon této zbraně je kolem 32 joulů a vlastně počet výstřelů na plné, nebo když naplníme tu zbraň úplně do plna, tak je kolem 30 výstřelů. Záleží na podmínkách a záleží na střelivu, které používáte, ale obecně to bude kolem 30 výstřelů. Zbraň vám přijde v této pěkném dárkovém balení. Obsahem balení jsou dva zásobníky, klasické 10ranné zásobníky, které znáte. Jsou vlastně překryté, nebo tělo zásobníku je překryté takovým plexisklem. Vy si ho odklopíte, naplníte a můžete si ho dát do zbraně. Potom je tam plnící pin a jednoranná redukce, která je v základu nainstalovaná ve zbrani. Vy si ji vždycky můžete vyndat a dát si tam ten víceranný zásobník. Celá pažba této zbraně, nebo celé to v podstatě tělo je plastové, je ale udělané z příjemného polymeru, dobře se drží, měkčená bodka, tak aby vám to padlo hezky do toho ramene. A jako já osobně bych od té zbraní nic velkého neočekával. Očekávám to, že bude fungovat, očekávám to, že do těch 50 metrů bude střílet přesně, ale je to takový vstup na pole PCP zbraní. To znamená, je to zbraň na chatu, pro děti, pro začátky, aby jsme zjistili, jestli nás to baví, nebaví, jestli si koupíme něco lepšího. Na vrchu této zbraně, nebo zbraň není vybavena pevnými mířidly. Mě to trošku zklamalo, že tam ty pevné mířidla nejsou, protože zase můžete střílet a učit děti anebo kohokoliv střílet i s pevnými mířidly na kratší vzdálenost. Zde musíte vybavit vlastně zbraň puškohledem, anebo kolimátorem, takže počítejte, že když si ji kupujete, tak rovnou přihoďte do košíku nějaký puškohled. Já bych k tomu doporučoval základní asi Valiant Lynx, ale to záleží na vás, můžete si vybrat z té nabídky nebo z té škály puškohledů, kterou máme na e-shopu, cokoliv uznáte za vhodné. Je zde klasická 22 lišta, zase ona je vyrobena z tvrzeného polymeru. Spoustu lidí řekne, jak je možné vyrábět lištu, na kterou uchytím puškohled a montáž, proč je z plastu. On kolikrát ten polymer je v dnešní době odolnější než v podstatě kov a zase velkou výhodu to má v tom, že ta zbraň je potom lehčí a je lépe ovladatelná. Na drahších zbraních by s tím nepočítal, aby to bylo z polymeru, ale u zbraně v této cenové kategorii je to běžná záležitost. Natahování je to klasický lever action, to natahování jde celkem zjemná, neklade to nějaký velký odpor. Když chceme zbraň vybít, tak natáhneme a zmačkneme spoušť a zbraň není nabitá. Zde na spodní straně je pojistka Safe and Fire. Zase je to taková klasická, sice plastová pojistka, ale funkční. To znamená, když je v pozici zajištěno safe, tak nezmačknete spoušť. Lučík plastový, zde je zdrsnění na úchopu, tak aby vám ruka neklouzala. A co bych ještě řekl, provozní tlak je je 200 barů. To je taky na rozdíl od těch drahších zbraní, které můžete plnit až do 300 barů. Tak zde opravdu dávejte pozor na to, že budete plnit do 200 barů. Ta kartuše je ocelová,
Je to tenká trubka, která je testovaná samozřejmě navíc než na těch 200 barů, ale okroužky a tak dále tam můžou trpět, takže raději si to kontrolujte a nedávejte tam víc. Pokud chcete zbraň vybavit nějakým tlumičem, moderátorem zvuku na vzduchovky, tak je zde na konci krytý vlastně 1,5 UNF závit, který můžete využít. Všechny standardní tlumiče v naší nabídce, které jsou pro vzduchovky, samozřejmě nepropalné zbraně, tak jsou opatřené koncovkou 1,5 UNF. Takže toto je taky v pohodě. Samozřejmě vepředu máte manometr, já to zkusím ještě zabrat, ale zde máte barevně odlišenou stupnici, do které můžete tu zbraň plnit. Vlastně to jsou zelené pole a je to taková klasika. Zde je nějaká pojistka, kdybyste to přetlakovali, tak aby vlastně ten vzduch unikl, a otvor na plnící pin je na spodní straně zbraně. Co říct k tomu? My jsme vlastně čekali hodně, až tato novinka přijde na trh, protože jak Gamo, tak Hatsan, tak Král i ostatní značky, které prezentujeme na našem trhu, už takové levné PCP zbraně už měly delší dobu. U Marexu si myslím, že to chybělo a očekáváme od této zbraně velké prodeje. Není to žádný technický zázrak, určitě to nebude žádný zázrak ani co se přesnosti týče, to si vyzkoušíme, ale myslím si, že za tu cenu, když si to seřídíte, vyberete si to správné střelivo, tak určitě budete spokojeni i co se týká přesnosti. Zase u Marex je značka, která už roky přivádí na trh kvalitní produkty. Nemusíte se bát, že by zde neměla nějakou pozáruční servis nebo podporu náhradních dílů. To se nestává u těch jejich zbraní, takže opravdu jsou opravitelné i dávno po jejich záruce. A za mě strašně překvapila ta nízká hmotnost a já bych ji určitě koupil svým dětem, naučil bych je s touto zbraní střílet a bral bych to jako vstup do těch PCP zbraní. Počítejte s tím, že k té zbraní musíte koupit, ještě jednou to raději zopakuju, buď kolimátor nebo puškohled a něco na plnění, to znamená ruční pumpu. Já bych se toho vůbec nebal ani s ruční pumpou, protože ten objem kartuše je nízký, takže to nebudete pumpovat dlouho a nemusíte vypadat jak Arnold Schwarzenegger, abyste to zvládli nafoukat. A samozřejmě výhoda je, kdybyste měli potápěčskou láhev, tak to plnit skrz tu potápěčskou láhev anebo kompresorem, které taky najdete v naší nabídce. Tak jo, mějte se a zase příště u dalšího videa budeme si tu zbraň určitě testovat, co se týká přesnosti a spolehlivosti. Mějte se.